Velikonoční odpoledne pro děti i dospělé, tak to je název akce, na kterou zval muzejní spolek Zlužic širokou veřejnost. I když počasí bylo chladnější, uvnitř na starém kvartíru zatopili v kamnech, uvařili teplý čaj na zahřátí, aby se všichni návštěvníci i tvořitelé cítili příjemně. Jsme na starém kvartíru a jsme vlastně na první akci, první větší akci, kterou letos pořádáme, a je to tradiční velikonoční odpoledne pro děti i dospělé. Připravili jsme řadu aktivit, na kterých si mohou vytvořit výrobky, kterými si zkrášlí to velikonoční svátky. To znamená, děti tady mohou vybarvit snad 3 druhy vajíček, od těch husích přes ty perníkové až papírové. Je tady enkaustika a určitě velký úspěch má také pedik. Vždycky tuto akci už pořádáme několik let a jsme vždycky rádi, když přijdou lidé, protože máme tady i cymbálku, která nám to tady krásně zpříjemní, to prostředí, takže lidé to postávají, máme pro ně připraveno občerstvení, takže myslím si, že jsme vytvořili příjemné prostředí pro ně. Můžete představit cymbálovou muziku? My máme velmi dobré vztahy s dětskou cymbálovou muzikou. Paní Šimčíková mě vždycky vyjde vstříc, kdykoliv požádám, aby nás doprovodili, takže je tady dětská cymbálová muzika, ta starší, a hrají tady už od 3 hodin a hrají moc dobře. Jak jste spokojená s dnešní účastí? Přišlo hodně lidí a užili si tady ty dílničky? Překvapivě přišlo, protože počasí nám to jediné, co nám teda asi nevyjde, nevychází, a jednu dobu i pršelo, a přesto ti lidé přišli, jednu dobu se tady ani nedalo pohnout. Je tady spousta dětí, kteří se tady opravdu baví, takže návštěva nás mile překvapila. Kromě malování vajíček a té enklaustiky, tak tady třeba máme stůl, co se tady vyrábělo? Tak jednak je tady ta enkaustika, kdy si tady vyrábí jednak velikonoční přání, ale kromě toho se tady barví jako velká husí vajíčka, teda už máme druhý rok, takže to velmi rádi děti udělají. Tady ve vedlejší místnosti zase si vybarvují perníková vajíčka, která hned také sní samozřejmě. V další místnosti máme nové, protože jsme získali novou členku, keramičku paní Mikulicovou, která připravila zase z keramiky vajíčka. Takže to barví, takové přívěsky, moc hezké. No a velký úspěch má hlavně u dospělých, proto jsme napsali, že pozvánka je i pro dospělé, je pedik, vyrábění košíku z pedigu, ale úplně v té nejkrajnější místnosti zase si vyrábí nádherné výrobky z papíru. A to jsou šikovní i ti malí, i ty větší, takže stojí to za to. Venku sedí naši muži, kteří pomáhají někomu plést, upletou, takže já musím pochválit pana Bilíka, protože prý už dneska prudky jsou nedostatkové zboží, takže sehnáli nám hodně, tak mu moc děkujeme. Tak a viděli jsme, že zase všude máte nádherné občerstvení, takže kdo připravoval občerstvení na tento den? To jsme už nenechali na nikom. Tradičně jsme nakoupili u pekárně Zdeny koláčky, ty jdou, ale samozřejmě párky, čaj, protože jsme předpokládali, že bude chladno, nakonec se hodil ten čaj. Tentokrát už svařák ne, to už dávno za náma, ale ten čaj se určitě hodil. No a jinak některé členky napekly nějaké ještě zákusky, takže to všechno pro ně máme připravené. A jde to opravdu na odbyt. A kolik je vás tady členů z muzejního spolku, kteří se dneska tady zapojili do tady té akce? Já to tak vyloženě z hlavy ne, no tak do těch 15. Tentokrát musím pochválit muže, protože oni přišli první a úplně všechno tady nachystali, takže my jsme ženy tady nemuseli nic tahat a my jsme se postarali spíš o tu finální přípravu těch stanovišť, a venku ti muži pletou. A jedná říkám, je nás tak kolem 15 tady, takže určitě dost. Jakou další akci starý kvartír chystá? Ještě týden tady bude výstava. Výstava věnovaná lužickým sklářům. Ta už je tady od září a jsem byla mile překvapená, že se neustále setkává s pozorností. Je tady otevřená každý víkend a můžu říct, že vždycky sem někdo přijde a je opravdu rád, když tady pozná svého dědu. To mě opravdu mile překvapilo, tady tato výstava. Takže v neděli, na velikonoční neděli končí. Měsíc bude kvartír uzavřený a bude se připravovat nová výstava, která bude věnována Lužickému divadlu, ochotnickým spolkům a vůbec divadelnictví v Lužicích. A vernisáž bude 3. května, takže na kterou zvu.